Dnešním hostem je mladá členka KDU-ČSL Lucie Kmentová, která se snaží o změnu image této křesťanské strany a naráží na konzervativní křídlo. Do strany ji přivedl tehdejší předseda Cyril Svoboda. Nějakou dobu mu dělala sekretářku, pak odešla na tiskové oddělení. V současnosti rozčeřila názorovou hladinu u lidovců svým názorem, že čeští biskupové by potřebovali profackovat, protože podporují Václava Klause. Já vás zdravím, slečno Lucie, takže nenajmete si na tuto službu pana Kalouska? Tak já se obávám, že až na tuhle zemi po novém roce dopadnou plánované reformy, chcete-li deformy pana Kalouska. Myslím, že pan ministr bude muset sfackovat 3/4 národa, takže na nějakou Kmentovou nebude mít čas. Proč by teda podle vás měli čeští biskupové dostat na chrup? Tak já jsem tenhle výrok si zveřejnila na svém soukromém profilu na Facebooku a bylo to vlastně mě zklamalo, že Česká biskupská konference se distancovala od slov v článku pana profesora Halíka, v němž upozorňuje, jak je nebezpečný blížící se vypjatý nacionalismus a klerikalizace státní moci. No, pan Halík spíše nabádal české biskupy, ať nejdou a využijí výzvu pana prezidenta Klause, aby teda se zviditelňovali, ale aby to bylo pod dozorem pana prezidenta. Já jsem měla tento pocit z toho. No, mě to ku příkladu velmi šokovalo, že prvně před blížícími se prezidentskými volbami pan Václav Klaus si připravil svatováclavský proslov ve Staré Boleslavi. A to měl ještě angínu, takže jako... to už jsem nezaznamenala. No, tento váš výrok vzbudil u lidovců velkou vlnu, bych řekla nevole. Dokonce jeden z vašich kolegů, pan Václav David, ten dokonce o vás napsal, že máte 2 nejoblíbenější činnosti, a sice alkohol a focení se známými lidmi, tak... Co byste chtěla říct tak ty tomu? Která kamera mě snímá? Tamta. Milý Václave, my 2 spolu nikdy chodit nebudeme. Už to prosím tě pochop. A k tomu vínu, víte, já jsem z Jižní Moravy, čekuji z Odhodonína a to by mi přátelé dali, kdybych pila jen hanáckou kyselku. Takže jestli jsem tomu dobře rozuměla, tak pan David jako chtěl hodit návnadu, abyste ji odmítla. No, já už nevím, jak to takové jako... Já už nevím, jak panu Davidovi vysvětlit, že prostě tam ta jiskra mezi náma není. A pokud já zviditelňuji svůj produkt z Jižní Moravy, což je víno, tak ať si vybere nějaké své máslo z regionu nebo něco a zaměří se na to a ne na Lucku Kmentovou. Pane Davide, já jsem ona. Vy jste přišla s takovým nápadem, aby lidovci se u lidí zviditelnili úplně jinak a že jsou to mladá strana, že máte mladé členky. A přišla jste s nápadem nafotit takový kalendář s mladými krásnými křesťankami v krojích, což ovšem, ano, nejvíce zaujalo bulvár, protože jedna z těch členek zrovna v té době fotila porno. Chtěla jsem vlastně kalendářem ukázat, že opravdu nejsme žádná stará zkostnatělá strana. V kalendáři nakonec byly skutečně jen mé opravdové kamarádky, krásné členky, některé voličky, podporovatelky KDU, ČSL a bohužel skandál, tenhle kalendář měl i malý skandál, ale Jana nakonec kalendáři nebyla, pokud jí to pomohlo v její kariéře. A ona opravdu tvrdila, že je křesťanka a fotila porno? Do kalendáře, do focení se přihlásila přes Facebook. Pro mě to je velké životní ponaučení, důvěřuj, ale prověřuj. A je vás tam hromada jako odkud? I v Praze, nebo je to jenom... I v Praze. Já nevím, jak to dělám, ale mám tu schopnost, že na sebe nabaluji lidi. Že dokážu nadchnout a časem třeba i podají tu přihlášku. Teď se sdružujeme ve žlutém týmu a vyvíjíme různé aktivity. Vlastně tady například jsme nafotili letošní kalendář, v němž KDU ČSL spojuje. Opět ukazujeme, že KDU ČSL není ta stará, zkostnatělá, obstarožní strana, kterou nikdo nevolí.
snažíme se tomu dát, snažíme se být vtipní a ukázat, že i například člen KDU-ČSL, křesťan, má rád pivo a nebojí si přiťuknout s katolickým knězem Štěpánem Romualdem. A nebo také jsem velmi pyšná na to, že jsem dokázala přesvědčit naši členku, místopředsedkyni Kristýny Jakoul a jejího manžela z Čadu, kteří žijí již několik desítek let v Praze a mají krásnou lidoveckou rodinu. Já se těším, až spolu budeme glosovat v druhé části. Pokračuje rozhovor s mladou členkou KDU-ČSL slečnou Lucií Kmentovou. Teď si vyzkoušíte, jak vám půjde glosování. Zkuste bavit občany a získat si mladé členy KDU-ČSL. David Rath kritizoval skutečnost, že zatímco celá republika si musí utahovat opasky, tak na Hradě při příležitosti svátku 28. října se hodovalo, pilo za velmi drahé peníze. Vadí vám to? Tak buď panu Rathovi vadilo, že ho nepozvali, anebo mu vadilo, že ho pozvali s oficiální manželkou, takže milenky musel nechat doma. Petr Gazdík z TOP 09 prohlásil, že by bylo dobré na tučné výrobky dát extra daň, zvýšit tak jejich ceny, protože jsou nezdravé a zvyšuje to náklady ve zdravotnictví. Souhlasíte? Tak v tomhle případě bychom museli zrušit večerní záznamy z Poslanecké sněmovny, protože to kolikrát není o zdraví, ale o život. Britská královna Alžběta zažila šok v Austrálii, když na ní mladík, asi 21letý, když mu zamávala, ukázal holý zadek. Prý tak protestoval proti elitám. Co vy jako taková mladá, vlastně v jeho věku, říkáte na takovýto způsob protestu? Vám by se to asi líbilo, ne? No, já bych musela ten zadek nejprve vidět a pak můžu situaci posoudit. Co vás v poslední době, anebo kdo vás v poslední době nejvíc pobavil? Tak já již teda politickou scénu sleduji delší dobu a mně přijde legrační, jak naši politici dlouhodobě bojují proti korupci. Ale aby zrušili akcie na majitele, nebo chcete-li doručitele, to je děsný problém v této zemi. Každý ho znám na závěr řekne svůj oblíbený politický vtip, který je ten váš. Tak já myslím, že nepřekvapím. Jaký je rozdíl mezi Bohem a Klausem? Bůh si o sobě nemyslí, že je Václav Klaus. Díky, že jste přišla. Já děkuji za pozvání. Pěkný zbytek večera. Vám také.